Křivoklád a městečko leží v chráněné krajinné oblasti s cennými přírodními lokalitami a mají bohatou historii spojenou s hradem Křivoklád. Dosud zde ovšem chyběla ucelená vodohospodářská infrastruktura, která by zajistila pro tisícovku místních obyvatel i turistické návštěvníky spolehlivou dodávku kvalitní pitné vody a odvádění i čištění odpadních vod pro ochranu vodních toků. Obce v minulosti usilovaly o výstavbu veřejného vodovodu a kanalizace, původní projekty však nebyly realizované, zejména kvůli vysokým investičním nákladům na kanalizaci. V roce 2015 vstoupily do vodohospodářského sdružení obcí západních Čech, které spravuje infrastrukturu více než stovky obcí a má dlouholeté zkušenosti s řízením investic do vodovodů a kanalizací. Sdružení úzce spolupracuje se svým provozovatelem, společností vodárny a kanalizace Karlovy Vary, neboli Vodakva. Její technici připravili nový projekt společného vodovodního a kanalizačního systému pro Křivoklád a městečko. Kanalizace byla navržena jako tlaková, což snížilo investiční náklady a umožnilo její výstavbu. Realizace projektu byla dokončena po 8 letech za finanční podpory Ministerstva zemědělství České republiky a Středočeského kraje. Vodovodní a kanalizační systém se stavěl v několika etapách. Nejprve se v roce 2017 dokončila nová společná mechanicko-biologická čistírna odpadních vod umístěná pod hradem Křivoklád. V roce 2019 se pak v městečku připravil nový zdroj vody pro obě obce, 2 studny osazené čerpadly. Následující rok se položil zásobní řad z městečka na okraj Křivoklátu a zahájila se výstavba vodovodu a kanalizace v městečku. Poté se sítě začaly pokládat i v Křivoklátě. Využívaly se přitom většinou bezvýkopové technologie. V roce 2022 se ještě v městečku postavil vedle studní nový vodojem. Veřejné části sítí se dostavěly postupně v roce 2022. Poté se na ně začaly napojovat jednotlivé nemovitosti domovními přípojkami. Celkové náklady všech etap projektu dosáhly 166 milionů, z toho dotace Ministerstva zemědělství pokryly zhruba 93 milionů a Středočeského kraje 6 milionů. Obce přispěly částkou 20 milionů, zbytek byl hrazen z prostředků sdružení. Dodavatelé jednotlivých staveb byly společnosti Vodní zdroje Ekomonitor, Vodohospodářské stavby, Aquarius a Ridera Bohemia. Zdrojem vody pro nový vodovodní systém jsou 2 studny v městečku na soutoku Požárského potoka a Ryšavy. Celková délka vodovodů je necelých 20 km, z toho 5,5 km tvoří zásobní řad, kterým se přivádí voda do Křivoklátu. Voda ze studní je nejprve čerpána do nového vodojemu v městečku, průměrně 1 litr za vteřinu, kde se hygienicky zabezpečí chlorováním. Dále je čerpána do historického vodojemu Křivoklád, po trase potrubí je napojeno městečko a dolní tlakové pásmo Křivoklátu. Z vodojemu Křivoklád je pak zásobováno horní a střední tlakové pásmo. V případě, že je vodojem Křivoklád naplněn, teče voda výtlačným potrubím zpět. O síť se starají provozy Vodakvy, které zajišťují údržbu i opravy celého systému a další vodovodní i zákaznické služby. K tomu jsou vybaveny nezbytnou technikou. Hladiny i průtoky ve vodojemech jsou nepřetržitě sledovány z dispečinku pomocí počítačového systému, stejně jako spotřeba v každém pásmu. Data se pravidelně analyzují, aby se předcházelo provozním problémům. Kvalita vody se kontroluje v souladu s legislativními předpisy a požadavky hygienické stanice. Vzorky se analyzují v certifikované laboratoři Vodakvy. Kanalizační síť Křivoklátu i městečka, zakončená společnou čistírnou odpadních vod, má délku 15 km. Využívá moderní technologii tlakové kanalizace, na níž se nemovitosti napojují pomocí domovních čerpacích stanic odpadních vod. Tlaková kanalizace má oproti klasické gravitační řadu výhod. Je více variabilní, využívá menší profily potrubí, jednoduše se umisťuje v terénu a přechod komunikací se dá snadněji řešit bezvýkopově. Tím se snižují celkové náklady a urychluje výstavba.
Do tlakové kanalizace nemůžou natékat dešťové ani drenážní vody a nedochází k odlehčování naředěných odpadních vod do toků. Zlepšuje tak zadržování vody v krajině a celkově přispívá k ochraně vodních zdrojů. Čerpací technologie do domovních stanic jsou hrazeny z plánu investic Sdružení obcí. Dodává je a spravuje Vodaqua, která se také stará o provoz celé kanalizační sítě. Jako u všech kanalizací je i u tlakové nutné dodržovat kanalizační řád a nesplachovat předměty či látky, které do ní nepatří. Nová mechanicko-biologická čistírna odpadních vod v Křivoklátě má kapacitu 1950 ekvivalentních obyvatel a vyčistí až 2 litry odpadních vod za vteřinu. Na čistírně se nejprve z odpadní vody odstraní hrubé znečištění na jemných česlích, dále projde přes lapák písku a tuku. Poté je vedena do biologické části, kde se v aktivačních nádržích rozdělených do sekcí odstraní rozpuštěné znečištění, především dusíkatého a uhlíkatého charakteru s využitím směsi bakterií a dalších mikroorganismů, takzvaného aktivovaného kalu. Mikroorganismům se střídavě vytváří různé životní podmínky za přístupu či nepřístupu vzduchu, tak aby dokázali ve svém metabolismu znečištění přirozeně odbourat. Kal se pak z odpadní vody oddělí v dosazovací nádrži. Část se vrací zpět do čisticího procesu, přebytečný kal se odvede do kalojemu a poté vyveze k dalšímu zpracování. Vyčištěná voda odtéká do Rakovnického potoka. Čistírna je plně automatizovaná a monitorovaná 24 hodin denně pomocí počítačového systému z dispečinku. Kvalita vyčištěné vody se pravidelně kontroluje. Nový vodovodní a kanalizační systém v městečku a Křivoklátě přináší obyvatelům kvalitní a spolehlivou vodohospodářskou infrastrukturu, která slouží nejen pro zajištění základních lidských potřeb a ochranu přírodních zdrojů vody, ale pomůže i ke zlepšení životní úrovně v obcích a k jejich budoucímu rozvoji.